Pěkný den, vítejte na mobilnet.cz, mé jméno je Michal Pavlíček a vítám vás u dalšího dílu seriálu Retro. V dnešním díle se podíváme na jeden velmi speciální kousek, v podstatě na jeden z nejdražších telefonů, který se v našem seriálu za rok jeho existence objevil. Zároveň to ale nejde o telefon, který by byl nějak masivně rozšířen, což s ohledem právě na titul jeden z nejdražších telefonů ani nelze myslet. Jedná se, jak už možná někteří poznali, o Nokia 8910. Je to opravdu původní 8910, nikoli tedy verze s ičkem, která nabízela barevný displej. Máme tady úplně původní 8910, která se začala prodávat zhruba v polovině roku 2002. Pojďme se tady na ní podívat blíže. Nokia 8910 byla zástupkyní telefonů finského výrobce řady 8, kam se řadily pouze stylové telefony té nejvyšší kvality a právě de facto v telefonech, které začínaly buď to číslem 88 nebo 89, byly vyloženě ty nejluxusnější telefony, které si nemohl dovolit každý. Nokia 8910 je celá vyrobená z titanu. Opravdu nejde o žádný plast, ale o kov, konkrétně tedy titan. Ten ale samozřejmě není použit všude, neboť někdy také musí být umístěna anténa, ta je v těchto místech. Nevím, jestli to na kameře je přímo vidět, ale tato část je plastová a to samozřejmě z toho důvodu, že zde musí být umístění antény, jak jsem řekl. Jinak je všechno ostatní je jeden kus titanu. Zaměříme se také na rozměry v tomto stavu. Na to zdůrazňuji, za chvilku vám řeknu proč. Činí 103 mm na výšku, 46 mm na šířku a 20 mm činí tloušťka. Váha je 110 gramů, což je z dnešního pohledu velmi příjemné. Dříve to ale tak příjemné nebylo, 110 gramů bylo přeci jenom trošku více, ale to šlo na vrub právě použitým materiálům. Na spodní straně nacházíme dva konektory. Tento vlevo je slouží k nabíjení, je to klasický nabíjecí jack od Nokia, ten starší, nikoli ten tenký. A vedle další konektor sloužící k připojení sluchátek. Na boční straně se nachází jedno tlačítko, které souvisí s tlačítkem na levé straně a ke kterým se ještě za malou chvilku dostaneme. Zde je pak infraport. Na horní straně obligátní vypínací tlačítko. V tomto stavu jste de facto Nokia nemohli nějak ovládat, jelikož zde nevidíte žádná tlačítka. Ta se ale objevila v záhy po té, co jste stiskli tato dvě tlačítka zároveň. Došlo k odsunutí tohoto krytu a respektive, abych byl přesný, kryt se neodsouval, ale telefon se z krytu vysunul, což bylo také unikátum této Nokia. Dříve se většinou právě vysouval tento kryt takto dolů a tím jste odhalil klávesnici. V tomto případě v této luxusní Nokia se telefon z tohoto krytu nebo co tady pouzdra, které ji celou kupuje, vysunul. Vysunutí bylo možné pouze těmito dvěma tlačítky. Ručně to opravdu udělat nešlo, jak vidíte. Telefon stále držel na svém místě. Vysunutí neprobíhalo nějakým prostým vystřelením nebo vyklopením, ale opravdu velmi pozvolným vysunutím, které je velmi efektně, můžeme si to právě takto ukázat. Tlačítka se zároveň zmáčkla a telefon se vysunul. Působilo to opravdu velmi efektně a budilo to opravdu dojem právě takto hodnotného telefonu. K zasunutí už tlačítka nesloužila, tak to vymyšlené to už Nokia neměla. Telefon se už musel zasunout vlastní silou. Bylo to trošku těžší, přeci jenom jste museli překonat odpor pružin, které telefon vysouvají. Nicméně šlo se na to zvyknout a odměnou za to bylo toto efektní vysunutí, které si dnes ještě asi několikrát ukážeme. Naprostá dokonalost v podání finské Nokia. Po vysunutí se vám odhalila už samotná klávesnice telefonu, která rozhodně nebyla žádným dobrým znamením pro časté pisálky textových zpráv. Jednotlivá tlačítka byla taková pochromovaná a velmi, velmi tenká, takže pohodlné psaní rozhodně nebylo. Navíc tlačítka ani nebyla přímo podsvětlená, podsvětleny byly jenom tyto mezery mezi jednotlivými sloupci, takže například potně jste toho stále moc neviděli. Nad alfanumerickou částí byla ještě samozřejmě funkční část, opět ale poměrně malá. Například tyto šipky jsou opravdu velmi malé a je lepší ovládat nechci, stejně jako dvě kontextová tlačítka, která jsou zase příliš blízko hrany, této hrany pod displejem. Paradoxně nejlépe se tady ovládají dvě klávesy z telefonky, které se ale v podstatě používají úplně nejméně. Pokud se zaměříme na prostředí, respektive ještě na displej, který jsem nezmínil, displej byl poměrně malý a nabízel rozlišení 84x408 pixelů, přesto zobrazil až 5 řádků textu.
Právě použití nižšího rozlišení zapříčinilo trošku kostrbatější fond písma. Například tehdy taky prodávaná Nokia 6510, která byla mimochodem o něco levnější, nepotřeba až do této luxusní série 8. Nabízela podobně velký displej, ovšem s rozlišením 96x65 pixelů. Nicméně, displej byl tak trošku jako bíle podsvětlen a v tomto případě Nokia také podporovala dva odstíně šedí, což opět přinášelo takové oživení, zejména v tehdejší době. Od stupňů šedí jste si mohli všimnout například i hlavní menu, které bylo velmi, velmi klasické, Nokia je používala už od roku 1997, v podstatě ve všech telefonech od nejnižší po nejvyšší kategorii. Menu tedy bylo vždycky na displeji, jste měli jednu položku a její samozřejmě název byl doprovázen a celku zdařilou animací. Menu si tedy také můžeme projet, to bylo veskrze tradiční. Pár slov si můžeme říct také o výbavě. Tačí dal například telefonní seznam, který pojmul až 500 čísel. Byl také samozřejmě vícepoložkový. Do interní paměti jste si uložili také až 150 SMS zpráv. Nechyběl český slovník T9. V další výbavě figurovalo také datové přenosy, vytáčené zastupovalo HSC SD, nechybilo ale také GPRS 3D4. S okolním světem jste se spojili pomocí infračerveného portu, o kterém jsme už mluvili na začátku dnešního dílu, a Nokia 8910 dostala také Bluetooth. Bohužel Bluetooth nebylo plnohodnotné a například vizitku jste skrze toto Bluetooth v Nokia 8090 neposlali. Bluetooth sloužil například ke spojení s bezdrátovou sérou handsfree. V podstatě tedy Nokia zvládala až na to omezené Bluetooth naprosto vše, co jste si v tehdejší době mohli představit. Samozřejmě zároveň s ní se prodávala také Nokia 7650, která nabízela barevný displej a integrovaný fotoaparát. Mohli bychom tedy říci, že právě to jí chybělo k naprosté dokonalosti, k naprosté špičce mezi telefony tehdejší doby. Nicméně pokud jste chtěli perfektně vybavený telefon s luxusním dojmem, který rozhodně nebude mít každý, sáhli jste právě po Nokia 8910. Proč ji nebude mít každý, k tomu se právě až nyní dostáváme, jelikož startovací cena Nokia 8910 činila zhruba 33 tisíc korun, což opravdu nebylo málo a převyšovalo to cenu podobně vybavených telefonů od 10 až 15 tisíc korun. Což tedy stálo už na rozmyšlenou, jestli dáte přednost podobně nebo dokonce i lépe vybaveném telefonu, anebo právě upřednostíte luxus tohoto provedení, tohoto titanového těla v kombinaci s tímto efektním systémem vysouvání, který budil dojem pozornost okolí a také vás zaujme například stylová klávesnice, anebo právě pocit, že máte ve své podstatě výjimečný telefon, který v vašem okolí velmi pravděpodobně nikdo jiný mít nebude. Z tohoto důvodu také Nokia vydržela poměrně dlouho v prodeji, byť se dostala následovníka, který vypadal takřka stejně, ale nabídl o něco větší displej, navýšilo se rozlišení, konkrétně na 96x65 a displej byl barevný z paletu až 4000 barev. Toto vylepšení Nokia doplnila v názvu pouhým písmenem I. Tolik tedy dnešní vzpomínkový retro video pohled na Nokia 8910, která se začala prodávat zhruba v polovině roku 2002 za již zmíněnou cenu zhruba 33 tisíc korun. Já vám tímto děkuji za pozornost a zároveň bych rád poděkoval panu Vlastimilu Suchánkovi, který nám tento telefon do seriálu Retro zapůjčil. Já se s vámi zase těším u příštího dílu seriálu Retro, na který se můžete těšit tradičně za 14 dní. Na viděnou.